dneska oslavovat svoje vítězství. Asi nebudu. Mně už se stává hlas. Po zastupitelstvu bych měl svolat radu, tedy novou vládu kraje, a nepředpokládám, že budou nějaké oslavy. Ani večer? Asi ani večer. Měl jste nějaké vítězné pocity? Určitě ne. A jaký to bylo? Víte, tak já nechci říkat, že už jsem na to zvyklý, ale to už je asi třetí, čtvrtá moje pozice v životě, kdy nastupuji do relativně nepřátelského prostředí, takže já mám pocit, že mi to docela baví. Nebojíte se? Tak naopak, čím je to ostřejší, tím víc mě to baví. Jste adrenalinový typ teda? Asi.